také v publikum. Fanoušci Mory jsou velmi vokální a tak spartanský Kotel musí rychle vyrovnávat cíle. Teď se celá. Jeho první gól od 24. listopadu. Složitá přihrávka, Kunc ale zpracoval Kotouč, nahodil a je srovnáno. Podařilo se mu nejprve zpracovat těžkou přihrávku od Nahodila a pak nechal nahodil Friedrichu Mantinelu. Navrátil, Švrček bude střílet a je to gól, který dává Friedrich. Vteřinu. Čtvrtý bod pro nahrávajícího Jana ke kapitánu Miroslavu Formanovi. Machovský to vyřešil jinak. Irvin připravený, si do toho napálil, teď navrátil. Nebyl na svém postu, až teď pálí Kunc a je to gól! Olomouc využívá přesilovou hru 3-1. Sobě na buli. Kohout se rozlíží, musí absorbovat náraz od Mikliše, to zvládl na jedničku, teď Švrčkovo nahození a Kunc dává další gól. Jan Švrček má druhou asistenci. Dnes tedy výrazně nápadný směrem dopředu. Hika. Milejnen. Hikova střela a ještě jedna, je to gól. Horák. Krejčík pro Irvinga a ten dává gól. 3-4, další využitá přesilová hra. Kromě Karlových Varů ve všech povánočních zápasech Irving skóroval. Forman. Kemilainen střílí z první a je srovnáno. 4-4. Proti pohybem zmátl soupeře. Kemilainen byl volný na modré a Švrček na oslabení. Sparta s Chlapíkem, Hikou, Krejčíkem a Irvinem. Vystřídali tedy jen dva útočníci. Krejčík, Irvin, zase střela a je to gól! Aaron Irvin rozhoduje tenhle zápas, Sparta vítězí 5-4. Drtivá porážka.